Já vás tu vítám. Je to můj tutoriál na jak si stáhnout texture pack do Minecraftu. Takže si najedeme na obchod Play. Tam si napíšeme texture pack Minecraft P015. Tady to texture pack for Minecraft. Tady to můžete vidět. Tak si to nainstalujete. Pak to otevřete. Budete to muset mít taková bohužel. A tady máte texture packy. Takže tady si vyberete. A tady máte nějaký jiný rozměry, ale tady jich je míň. No, tady jich je docela, ale tady to je help. Kdybyste nevěděli, tak to vám to ukážu. Takže tady jich je nejvíc, tak se třeba vyrobíme třeba tady ten. Klikneme na to. Klikneme na tuto. Ono se vám tady to ukáže. Najde vám reklama. Tady se vám to odpočítává, takže musíte počkat. Na to kliknete, dáte nechcete. A tady se vám to ukáže. Open Minecraft, dáte open. Takže to otečíte. Jsme na Minecraft normální. Dáte options a ty texture pack Monkey, ale musíte mít verzi 0.15.1. Takže dáte Monkey. A já už mám nějaký to nainstalovaný a jak si můžete všimnout, tak to bude někde tady, ale já nevím kde. Ne, počkej. Já už to vlastně mám. To už vám tam ukazuje, takže je. Tak si najdeme na nějaký, si vytvoříme. Tutorial, dáme. A jak můžete vidět, máte texture pack. Je to opravdu jednoduché, prostě to máte za chvíli. Tady vidíte, třeba takové vypadá diamond. Takový vypadá diamond. Takový meč. Tyjo, to je zajímavý texture pack. No. To nářadí není pěkný, třeba pickaxe. To je stone. Fialový. Kolik jsou barevný. Čeho si ještě můžeme? Tady je úplně jiný koleje. Co je tady to? Tady to. Diner. Tady už jsou normální. Tady to je to. Je melon. A ty knížky jsou pěkný. Lapis lazuli, to nedivný. A takový ty enchanty, který... Tady pro to. Koukejte, tady jsou úplně... úplně hustý. Jo. Taky vybombíme. Sakra. Ne, ono to vlastně nejde, že jo. Ta hlína. Co je tady to? Co je to světlý? Stone. Takový stone. Tady to je asi uhlí, ne? Ne. Dirt. To je hustý. A co tady to za blok? Dirt. Jak si můžete všimnout, to je vážně zajímavé. Takže vážně zajímavé. Měly být všechny. Jenom vás chci upozornit, nemůžete si ji stahovat několikrát za sebou. Jsem se to snažil udělat, tam se to nepovedlo. No, máte to. To je strašně jednoduchý. Musíte mít prostě tu verzi, no. Tam jsem čet, že nějakému klukovi to jde úplně super. A tak. Ježiši, teď se mi to lakuje. Takže se tady takhle postavíme. Vidíte, jaká umřu. Sakra.
A nedávám se, hop. Sakra, au. To uhlí je hustý. Já něco zkusím. Proč to TNT? Hop, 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 hop. Sakra. Tak to nevyšlo. Zkusíme se zapnout monstra. Protože chci vidět, jak vypadají monstra. Já tady ten texture pack neznám. Tak, Reaper normální. Padej ode mě. Padej ode mě. Padej ode mě. Zombie. Já taky normální. Co tady to? To je far. To je far. To jsou všechny ve vodě. Ach jo. Haha. Počkej, on vlastně bouchne, ne? No. Budeme tady střílet. Až si najdem dispenser. Jdeme tady to. No, ale máme to tam. Budeme to deaktivovat.